Vážení a milí spoluobčané, vítám tuto možnost, že opět po týdnu k vám můžu promluvit a seznámit vás s vývojem situace v Lužicích po hrozivém tornádu, které se tady na konci června přehnalo. Stojíme v místech, kde dříve stálo zdravotní středisko a bytový dům, takže vidíte, jaká je situace za 3 týdny po té nešťastné události. Chci říct, že jsme skončili, a myslím, že zdárně a přes všechny zmatky, nesrovnalosti, patálie, nedorozumění, že jsme skončili první etapu, která byla spojena s činností dominantně integrovaného záchranného systému, hasičů, policie, záchranářů a tak dále. Tuto etapu myslím, že máme zdárně za sebou. Ty největší nepořádky, největší ruiny, které tady byly, jsou odstraněny, jsou vyvezeny a ta obec se vrací do nějakého normálu. Chtěl bych za tuto etapu vám všem poděkovat. Chtěl bych poděkovat samozřejmě dominantně jednotkám integrovaného záchranného systému, kteří prostě udělali obrovské množství práce a hasiči nám 10. července obec protokolárně předali, byly zlikvidovány skládky, byly ukončeny demolice, byly zprůjezdněny cesty, takže potřebuji za to obrovský dík, skutečně počínali se jako profesionálové, ať už se jedná o ty profesionální jednotky nebo ty jednotky dobrovolných hasičů. Chci poděkovat občanům zasaženým, kteří prostě se snažili ty své domy uvést co nejdříve do nějaké jeho stavu, aby prostě tam nebylo kolem těch harampádí a nebylo tam hromady suti. Chci poděkovat dobrovolníkům, kteří nám tady pomáhali, ať už z řad místních, tak z řad prostě dobrovolníků, kteří přijeli z celé České republiky. Chci poděkovat svým kolegům na obecním úřadě, chci poděkovat zastupitelům, kteří zapojili do toho dění. Chci poděkovat řadě dobrovolníků, kteří řešili otázku stravování, pomáhali s organizací dobrovolníků, pomáhali se s organizováním skladů. Chci poděkovat armádě, která postupně nastoupila a třeba momentálně to skladové hospodářství pro nás řeší. Takže všem těmto lidem patří dík, uznání a to, že Lužice tu první etapu zvládly a jsou v takovém stavu, v jakém jsou, je i jejich výrazným přičiněním. Vstupujeme do etapy druhé, vstupujeme do etapy další, která už bude více individualizovaná, kde to bude už o každém z nás, těch postižených občanů, kdy vlastně oni začínají ty svoje domky dávat dohromady, kdy si organizují řemeslníky, organizují si firmy, které na těch pozemcích a na těch stavbách budou pracovat. Bude to etapa náročnější, bude to etapa dlouhodobější, bude to etapa, kdy si řada těch lidí uvědomí vlastně skutečný stav těch svých nemovitostí, skutečný stav nebo následky toho tornáda a bude to pro mnohé z nás, protože já patřím mezi ty zasažené, bude to pro mnohé z nás obrovská výzva, obrovská práce, která je před námi, ale věřím, že i toto zvládneme. Obec tomu bude nápomocná způsoby, kterými být může, ať už je to nějakým způsobem zajištění materiálu, který vlastně je těm občanům postiženým v tomto okamžiku neustále vydáván zdarma, ať je to zajištění nějakých skladů, pracovního nářadí, drogerii a těchto záležitostí. To bylo nastartováno v té první etapě a bude pokračovat do vyčerpání těch zásob i nadále. Tam ta obec svoji úlohu má a tuto úlohu bude plnit. Předpokládáme, že ty sklady, hlavně toho stavebního materiálu, byť ten sortiment je samozřejmě omezený a jsou to dary, které jsme jako obec obdrželi, tak budou i nadále fungovat, dokud prostě budeme mít co nabízet, tak to nabízet budeme. Každý postižený majitel nemovitosti musí dneska zapojit veškeré své schopnosti, veškeré své síly a o tu svou nemovitost se postarat. Na druhou stranu i obec má své ztráty, konec konců to vidíte tady, má své poškozené majetky a i obec musí řešit ten svůj majetek, ať už se jedná o zdravotní středisko, ať už se jedná o lužák, ať už se jedná o veřejné osvětlení, ať se jedná o kanalizaci, která tady může být nějakým způsobem zanesena, zacpaná a tak dále, tak dále. Takže i před obcí jsou určité výzvy, kterým ta obec musí dostat. Chci svolat, a jsme domluveni přibližně na 12.8. jednání zastupitelstva, které předpokládám, že řada z vás asi taky navštíví, aby zjistila, jaké jsou aktuální stavy a kde budeme řešit i otázku financí a podpory těch jednotlivých poškozených majitelů. Víte, že máme zřízen obec, má od 25. zřízen transparentní účet, na který přicházejí neustále obrovské finanční prostředky a dary z celé republiky, od měst, od občanů, od fyzických osob, od firem. Dneska jsme na částce zhruba nějakých 43, 44 milionů a tyto finanční prostředky budeme z části určitě rozdělovat mezi občany, z části pro potřeby obce. Konec konců toto rozdělení do nějaké míry obsahují i ty smlouvy samotné, některé jsou skutečně finanční prostředky určené pro občany, některé jsou určené pro ty obecní investice.
Fungují, jak jsem už hovořil, fungují všechny ty sklady, ty jsou vám neustále k dispozici, funguje zásobování jídlem, ale už to bylo omezeno, jednak tím, že odešli toho 10. odešla podstatná část jednotek integrovaného záchranného systému, takže Sokolovna funguje jako výdejní místo jídla pro armádu, pro zbytky integrovaného záchranného systému, který tady ještě zůstal, funguje pro ty občany, kteří byli postiženi a zasaženi, a funguje pro ty dobrovolníky, kteří na těch jejich nemovitostech pracují. Vím, že řada z vás se potýkala s problémem elektrické energie, protože vlastně některé nemovitosti jsou už 3 týdny odpojené od elektrické energie. Ujišťuji vás, že jsme jaksi jako obec, někteří členové zastupitelstva, kteří mají k EONu blízko, i já jsme dělali všechno pro to, aby ty připojky byly co nejdříve, ať už se jedná o připojky elektřiny, tak o připojky plynu. A jsem rád, byť se to někomu může zdát, že to je dlouho, že v podstatě v těchto hodinách, v těchto dnech se ty připojky dokončují a že by ty nemovitosti měly být všechny už na tu elektriku napojeny. Ulehčí to situaci především vám, ulehčí to i situaci i nám do určité míry, a bez té energie, bez té elektřiny dlouhodobě fungovat samozřejmě nelze, a jsem rád, že tato věc už bude vyřešena, byť v tomto okamžiku provizorně, ale EON bude pokračovat dále v nějakých činnostech a o ní vás budeme informovat. Ta druhá fáze, do které vstupujeme, bude určitě fáze dlouhodobá, protože některé ty domky se podaří zrekonstruovat rychle, některé se budou rekonstruovat delší dobu, některé ty demoliční především se budou stavět, budou projektovat, bude se zpracovat projektová dokumentace, bude nějaké stavební řízení, takže to budou dlouhodobé záležitosti, ale věřím, že ta zasažená část Lužice bude postupně vylupovat v krásné, v nové a v takové svěží a čerstvé podobě, takže to bude způsobovat radost samozřejmě těm majitelům jako takovým, ale předpokládám, že i Lužicím jako celku, když uvidí, že ta postižená část z toho popela a z těch ruin se zvedá. Na sociálních sítích kolujou neustále různé fámy, různé zkazky, různé informace, různá tvrzení. Opakuju, já na sociálních sítích nejsem, no se to ke mně dostává zprostředkovaně a ani nehodlám na sociální sítě vstupovat, nicméně z 95% informací, které tam jsou naprosto informace zavádějící, jsou informace lživé, jsou informace, které neslouží dobré věci a posouvají celou tu problematiku a ty skutečnosti do světa výmyslu, hlouposti a pitomosti. Týká se to i konkrétně mé osoby. Chtěl bych využít této příležitosti a chtěl bych říct následující. Ano, i moje nemovitost v ulici Důlní byla zasažena. Přišel jsem jako o střechu, přišel jsem o obytné podkroví, kde bydlel syn. Vlastně to hořejší patro bylo celá zdemolováno, zlikvidováno. Synovi nezůstalo nic, výjimkou poličky a nějakých knížek a několika kusů oblečení, které jsme našli spadané u sousedů. Kolují zprávy někde na sociálních sítích, že Jihomoravský kraj staví starostovi v Lužicích nový barák a tak dále, tak dále. Považuji tyto informace jsou naprosto lživé, jsou naprosto zavádějící, jsou nepravdivé a ten, kdo je šíří, je mdlého rozumu a je mi takového člověka líto. Nic z toho není pravda. Budu svůj dům rekonstruovat, využívám stejně jako ostatní postižení občané sbírek nebo činnosti těch neziskových organizací, které tady jsou, ať už to byla charita, ať už to byl Člověk v tísni, využil jsem možnosti, že Lesy nabízely nějaké finanční prostředky, tyto žádosti jsem podal, v případě Lesů, v případě charity mi bylo vyhověno a obdržel jsem finanční prostředky jako řada jiných postižených občanů. Mám dům pojištěn a budu samozřejmě vycházet i z pojistky, která tam je, která mě bude vyplacena, záloha mi vyplacena bude, zbytek budu očekávat podle postupu pojišťovny. Dům chci rekonstruovat a budu rekonstruovat. Aby jsem nezavdával důvody k jakýmkoliv spekulacím, určitě nevyužiju a zříkám se takto veřejně, nevyužiju finanční prostředky, které budou pro občany poskytnuty z té sbírky, z toho transparentního účtu. Nebudu o tu dotaci žádat a této částky, která tam by přicházela případně v úvahu, se zříkám a nebudu ji využívat. Pomohli nám v počátku, nám pomohli kamarádi, známí, možná někteří víte, pomohli, bydleli jsme ty první dny, potom, než jsme se našli nějaké definitivní, nebo v tomto okamžiku definitivní bydlení, bydleli jsme
u Maradu na Zahumení, kde bydlí moje neteř. Bydli jsme tam momentálně a dlouhodobě budeme bydlet u, na penzionu u Podrazilů. Věci, které nám zůstaly, máme u rodiny Gožďálovy na ulici Dvorní a domek je prázdný a budeme ho rekonstruovat. Tímto považuji svoji soukromou záležitost vůči veřejnosti za uzavřenou, vypořádanou, na žádné další spekulace a hlouposti, nesmysly nebudu reagovat. Postupuji naprosto transparentně, naprosto srozumitelně a každému z vás se ve věci svého domku můžu podívat zpříma do očí. Dovolte mi na závěr, abych vás vyzval ke klidu, abych vás vyzval k nějaké toleranci, abych vás vyzval k trpělivosti. Bude ta etapa, nebude jednoduchá, bude dlouhodoba, bude náročná, bude psychicky náročná. Vidím, že řada těch majitelů je ten psychický stav se horší, je to jako na houpačce. Někteří ze sousedů, které tam vidím, se vrátili z nemocnice, vrátili se po operaci, jsou nějakým způsobem v nějakém zdravotním stavu, v nějakém psychickém stavu, takže bude to těžké, ale věřím, že to společnýma silama, jak obce, tak vás jako majitelů a ložičáků dáme dohromady. Samozřejmě vím, že ne všichni jsou zasaženi, že 4/5 obce musí fungovat normálně, děláme všechno pro to, aby ta obec normálně fungovala, takže bude se udržovat veřejné prostranství, musí svítit veřejné osvětlení, musí fungovat kanalizace, takže pro zbytek obce, která je zasažena, bude fungovat normální režim, jako byl doposud. Předpokládám, že po skončení toho stavu nebezpečí, v kterém ještě neustále jsme a které možná bude hejtman nějakým způsobem prodlužovat, takže se vrátit do normálního chodu i obecní úřad, budeme plnit normální standardní povinnosti. Předpokládám, že v září začne normální školní rok a rozjedeme tyhle záležitosti. Chtěli bychom v srpnu udělat i nějaké první kulturní společenské akce na Lužáku, chtěli bychom udělat nějaké rozloučení s prázdninama, chtěli bychom udělat nějaký program pro děti. Měli jsme ho nachystané už teď na srpen, ale není proto asi ta pravá nálada, pravá atmosféra. Takže chceme, aby ten život v těch Lužicích, který byl tím tornádem poznamenán, a to i v té nezasažené oblasti, aby se postupně krok po krůčku vracel do normálního života. A nechceme dělat žádné skoky, ale chceme kontinuálně evolučně v tom pokračovat a nastartovat takový ten normální režim. Věřím, že se to v součinnosti obce i vás a především vás podaří. Přeju to nám všem, přeju to celým Lužicím a doufám, že to zvládneme. Děkuji vám.